3, 2, 1, teď. Ahoj lidi, zdraví vás Maximo TV, dneska jsem tady s tátou. Ahoj. A budeme hrát deskovou hru Play. Tahle hra vypadá takhle, kdyby to někoho zajímalo. Tak, a jak se hraje? Jde vlastně o to, že my s tátou si vylosujeme, nebo vyberem barvu kuželek. To je to jedno, tady si bere nějakou, já si beru třeba zelenou. A já si vyberu zase modrou. Jedna je taková větší, no. A jedna je menší, jo? Tak, ty jsi chtěl modrou? Jo. Tak si sem připrav modrou. Tak, a co k tomu ještě budeme potřebovat? Potom tady máme kostičku. Tak, a s ní si hodíme. A potom bude takhle... Podle toho, kolik hodíme. A podle toho, kolik hodíme. Podle toho budeme takhle postupovat dál a dál a dál. Tak, a podle toho, na jaký barvičce budeme stát, tak budeme dělat co? Vyberám si tady těch kartiček. Máme tady třeba na výběr. Challenge, profil a ještě žlutý, tak. My life. A potom tady máme stories. Tak. Máme takovou kartičku. A tam jsou vlastně počet odběratelů. 0 až milion. A kdo bude tady v tom milionu, tak vyhrál. Tak. Len. Ale trest nevím, jako minule. Tak a první, co musíme udělat, máme tady 10 kartiček. Profilu. Tak a musíme si vybrat. Nebo vylosovat tady tyhle kartičky profilu. Tak. Uděláme jako první, trošku to zamýkáme, je to napínavý. Tak a první dáme já tebe na výběr, takže... Počkej. Bude. Já budu hodnej, já jsem nebo tady tu, takže já jsem třeba tuhle tu. Tak tuhle tu můžeme normálně si říct, co to máme. Takže mám tam nějaké ničím ztratit. Tady kopírka. Opičíš se po jiných youtuberech a světe div se, ono ti to prochází. To znamená, že jednou se zahrací kolo můžeš nahlédnout do tajné challenge svého protihráče a hrát jí také. Pouze ten, komu se tajná challenge povede splnit rychleji, získá příslušné odběratele. Tak to dám. Tak to máš tady. To se... A tuhle kartu měl Dennis TV, takže vám dám do popisku jeho kanál. Dělal taky to video. Jo, no a měl tu stejnou kartu, jako jsem měl dělat. Já mám tady mladší brácha. Mít staršího sourozence se občas vyplatí, nejen že ti prošlape kde jakou cestičku, ale když je nejhůř, tak tě i ochrání. To znamená, že když tvoje figurka skončí na poličku, kde už stojí jiný hráč, můžeš ho nemilosrdně poslat zpátky na start. Bez zisku za průchod startem. Tak to je, si myslím, že to je nejlepší karta, co jsem mohl si vylosovat. A to je zase moje nejlepší. Prostě brácha, jak se patří, pouští jednoukrát mezi dvěma průchody poličkem start. Aha. Počkej, teď si měl, co ty ještě? Kopírka. Pouští jednoukrát mezi dvěma průchody poličkem start. No, hrajeme to poprvé, takže taky nevíme, tak jak se to má hrát, ale vím, že tady si musíme připravit. Si většinou menší, to je jedno, dáme sem tu menší. Takže připrav si tu menší sem. Sem. Tak. A sem na start. To má být, a jo, vlastně no, už to chápu. To, tak, dej si sem na start. Tak. A teď si jdu hodit kostkou. Tak jdeme na to. Tři. Raz, dva, tři. Mám challenge, jaj. No, tak. Jednu. Tak. Mám. Když bych ti neměl do toho koukat, ale teď to tady předvádím, jak se to hraje. Jo. Takže veřejná challenge.
kus u každého spoluhráče vyjmenovat jednu věc, kterou má rád a jednu, kterou nesnáší. Pokud se ti to povede a ostatní spoluhráči to odsouhlasí, získáš 100 000 odběratelů. No, takže jelikož jsme tady jenom dva, další hráči tady s námi nejsou, tak ti to budu muset odsouhlasit já. Takže řekni jednu věc, jednu věc, kterou mám rád. Že jsem na jeho hodnej. No to mám rád, tak to ti souhlasím a teďka jednu věc, kterou nesnáším. Že já tě zlobím. Tak to si měl jednoduchý. Souhlasím, tím pádem máš 100 000 odběratelů. Tak si tam běž. 100 000, já vyhraju. No, tak teď já. 4. Máš Takže. Tak už tomu rozumím. To je otázka na tebe, jestli tohle to je pravda nebo ne. Takže Wi-Fi připojení bylo vynalezeno až po roce 2000. Ano nebo ne? Je to pravda nebo lež? Ano. Je to lež. Ve skutečnosti vynalezena byla už v roce 1991. No, nevím, co z toho mám. Aha. Asi 50 tisíc. Cože? To tady. Takže tady máš, jo. Dobrý, tak to se mi líbí, já to teďka až to bude. A teď jdu já. Tak jdeme dál. A teď jdu já. Se co trošku rozjíždí, no. Máme to zpomalený, protože to neznáme. Šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jsi byl na červený, ne? Jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, šest. Mám zase challenge. No, tak prosím. Takže. Pokud se... Takže. Udělej cokoliv, aby se zapotil. Pokud se ti to povede, získáš 100 000 odběratelů. Tak jo. Jdeme na to? Jo. Tak. Tohle mě nezapotí, ale není ta svůj svaly. Já chci vidět, že se potíš, jinak to neplatí. Já jde to taky. Jsi tak. Dvěstě. Tak. Takže jdeme dál. Dva. Raz, dva. Zase mám to. Stavíš, takže se nemám kouká. Na měsíci nikdy nebyl žádný internet. Na měsíci nikdy nebyl žádný internet. Je to pravda nebo lež? Ve skutečnosti se společnosti NASA povedlo úspěšně vyslat Wi-Fi signál až na měsíc. Tak to se aspoň tady přiučím k něčemu. No tím pádem, když si to uhl ty, tak máš 50 tisíc. Takže 50 tisíc je kde? No to máš tady. 50. Zase název. Pět. Sedni si, na stůl. Počkej, takže mám stůl víc. Jej, konečně. To první, a tam to mi nevši, pojď, první si to přečí potichu radši. Ve. Můžeš to nepřečíst. Ne, jo, ve fyzické. Tím je to. Jo, ve fyzické podobě existuje ve světě asi 25% všech peněz. Ve fyzické podobě existuje ve světě asi 25%.
25% všech peněz. Je to pravda, nebo lež? Pravda. Je to lež. Vidíš, to jsem si typnul, ale neviděl jsem. A kolik mám odvratů? Počkej, když teda. Proto je 50 tisíc, takže máš 300 už. 300, je to rychlý. To je rychlý, to jdeš nahoru nějak. Teď já musím tě dohnit. Tři. Takže máš challenge. Vyzvi někoho na jakoukoliv challenge podle svého výběru. Pokud budeš lepší, vyhráváš 50 tisíc odběratelů a on o stejný počet přichází. Pokud vyhraje protivník, získává odběratele. On a ty přicházíš o 50 tisíc odběratelů. Co? Tak musím něco vymyslet, v čem vyhraju. Třeba... Čekaj, já něco vymyslím. Takže jsem si vymyslel takovou challenge, že jsem připravil stejně nalitou vodu na hrničku, takhle, to vidíš, že to je stejně. Tak, a kdo to vypije dřív, jo? Jo. Takže... 3, 2, 1, teď. Takže jsem vyhrál. Tady. Tak máš. Ty si chceš, jak se ještě napít? Jo. Tím pádem mám o 50, jo? Mhm. Takže si dáme ještě jedno kolo a pak se s vámi rozloučíme. Na to. Teď jsem hrál já, teď ty vy. Mhm. Tak jen. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mám 100 gris. Takže. Chovejte, já to přečtu. Průměrný Brit stráví za týden na Facebooku 3 hodiny. A na Netflixu 5 hodin. Lež. Máš pravdu. Vyhrál jsem, takže 50 tisíc zase, ne? Takže mám 150. Tak. A poslední. Takže story. Jedny z nejpodivnějších věcí, které jsou dnes připojeny k internetu, jsou šálky od čaje, odpadkové koše, nebo dokonce držáky na toaletní papír. Je to lež nebo pravda? Lež. Přesně, vyhrál jsi. Ale to i když nejde zatím o tak bizarní předměty, přesto jsou k internetu připojeny například deštníky, vycházkové hole, košile, nebo dokonce příbory a dětské plenky. To jsem neviděl, víš to. Takže máš 50 tisíc zase. Takže máš 350. 350. Ale trest nevím. Co? Ale trest nevím. Jaký trest? Podle tebe, protože... Co? Já tím jsem chtěl trest za to, že jsem prohrál, jo? Jak to jsi vyhrál? Jo. To jsme si neřekli, ale kamaráde. Že se budeme takhle jako to... Tak. Jaký trest dostanu? Jo. Co si myslím, teda, když už to vymyslel? Jsem zvědavý, co na něm stále, nebo nemusíš mi dát žádný trest. že musíš trčit hlavu do záchodu. Ne, dělám si srandu, ne. No to jsem rád, že si děláš srandu, takovýhle ti vtipy na mě nezkoušej, jo? Dělej za sebe mimino. Mimino? Jo. Také pití. Ahoj.